Chceme studenty naučit, jak sepsat business plán, jak smysluplně a sebevědomě prezentovat své nápady a hlavně chceme naučit, že je normální selhat. To všechno jim chceme předat, aby pak buď to zůstali u nás v regionu a vytvářeli hodnoty tady, nebo aby vycestovali a pak se sem rádi vraceli. Pořádáme přednášky, workshopy, snažíme se studenty propojit s mentory z regionu, úspěšnými podnikateli, manažery. Pořádáme letní školu a hlavně naši startupovou soutěž. Vydám o to předat studentům hlavně vzorce chování na místo konkrétních poznatků. Jak věci řešit efektivně, přicházet s novými kreativními řešeními, jít do rizika. Prakticky si slibujeme, že studenti získají kompetence k podnikavosti a také, že získají inspiraci a budou se potkávat se stejně smýšlejícími lidmi. Každého ročníku se jednotky studentů opravdu vrhnou na podnikání nebo do vlastního projektu. Myslím, že největší výzvou pro náš kraj i Českou republiku je nyní umět se adaptovat. Žijeme ve velmi turbulentní době a schopnost přizpůsobit se novým podmínkám bude nesmírně důležitá. Jak ve vzdělávání, tak v podnikání.